Zdravím, jmenuji se Hawk.cz a vítám vás u dalšího videa. Dnes se podíváme na hru Sniper Ghost Warrior 2 a podíváme se na single player a podíváme se asi tak na prvních 30 minut, dejme tomu. Sice moc toho z této hry zatím asi neuvidíte, protože v prvních 30 minutách toho moc není, ale aspoň něco uvidíte, krásnou grafiku, která běží na CryEngine 3, stejně jako Crysis 3, jenomže Crysis 3 je ještě o něco výš, ale tohle je taky paráda. Takže je to pastva pro oči, no a sice tahle ta hra nemá moc dobré hodnocení v recenzích, ale mně se docela líbí, ale spíš se mi líbí multiplayer, takže pokud by měl někdo zájem, tak ať napíše do komentářů a můžeme si ten multiplayer spolu zahrát, vůbec bych nebyl proti. Ale dneska se teda podíváme na single player, který jsem moc dlouho nehrál, a zatím mám z ní takové smíšené pocity, ale mrknem na to. Tak, máme tady tři obtížnosti, nízká, střední a expert, tak no jak hraju ten multiplayer, tak možná ani ta nízká by mě nestačila, ale tak dám si střední. Tak teď by tady měla být nějaká ukázka, takže vás nebudu rušit. A to je fakt povedené ten čas. 1600 hodin, to byla asi nějaká chyba, no nic. Nebudu vás rušit. Eyes front, gentlemen. Diaz, who invited the spooks? This is a company op, Anderson. I've agreed to let you take point, as long as you don't fuck things up. Oh, you mean like I did in Sarajevo? Just stick to the script this time and we won't have any problems. 3 months ago, a crew of Russian mercs raided a secure biolab in Siberia. They made off with a shitload of weaponized African hemorrhagic fever. Stuff makes the Black Death look like a head cold. This morning, we received confirmation they have a buyer here in the Philippines. Kalalo. Filipino national, shot caller for Abu Sayyaf, which means he's high up on Al-Qaeda's Christmas list. SecDef has designated Kalalo a target of opportunity. Kill on sight. Do we have an ID on the Russian principal? Not at this time, but that doesn't change our objectives. This task force will put down all parties at that transaction site and recover that bioweapon. Understood? Good hunting. This is as far as we go. Keller. You and your men follow the river to the shoreline beneath the radar installation. Me and Anderson will cut off any support that might crash the party. We'll rendezvous there. Will do. Good hunting. Что за фигня? Помогите! Clear. Let's go. Tak, už jsme ve hře. Tak, vypadá to fakt pěkně, ta džungle, to se musí autorům nechat, ten engine je prostě parádní. No, tak zatím ten začátek, tady ta ukázka, co teď byla, a ta hudba, i v menu, mě strašně připomíná Call of Duty Modern Warfare, nevím proč, ale prostě tam to tak, taky bylo a prostě mi to tak strašně moc připomíná. A fakt mi to strašně moc připomíná. Takže zatím jsme se rozvěděli, že budeme střílet asi nějaké rusáky. No samozřejmě, že budeme střílet rusáky. Protože to tam samozřejmě říkali. Tak už tady máme prvního, na kterého si střelíme. A je tam pěkná hetka. It's his turn. The hell's he doing? Cole, check your thermal. Go for it. Jsem netušil, že se to dá takhle tak přes zeď trefit. Ale asi dá, jak to jde vidět. Tak, jinak mám tady pro vás, kdo někdy viděl vůbec moje video. Já počkám, až domluví. Otherwise our exfil's gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel. Tak pokud vůbec někdo viděl moje video, tak ví, že já mám videa v HDčku. A to znamená 720. A právě já mám Full HD monitor, takže se mi to natáčí ve Full HD. No a když to teda zrendruji jenom na těch 720, tak se mi potom zdá, že ta kvalita je fakt o něco horší. Tak pokud byste měli zájem to renderovat do Full HD,
protože tahle to prostě vypadá parádně. Stop. Teď jsem o něco přišel, aha, měli jsme zastřelit tyhle ty, ale nakonec došli tyhle ti. No takže, když to dám z Full HD do 720, tak mi to prostě na YouTubeku přijde takové škaredější. Když to, kdybych to nechal ve Full HD, tak je to prostě krásné, ale je to na vás, tohleto video ještě bude v 720 a pokud byste měli teda zájem renderovat to ve Full HDčku, teda doufám, že teď neříkám nějaké kraviny, ale pokud byste teda měli zájem, tak sice by to trvalo o něco díl, ale neměl bych s tím problém. Jinak už jsem natáčel i multiplayer, natáčel jsem ho s Markem, s kterým jsem natáčel i Saints Row. A to video je na jeho kanálu, který se jmenuje Klubarix.cz. Takže tam to video, když z multiplayeru byste mohli najít, to natáčel Marek, ale je to takové divné video, protože my jsme to natáčeli zároveň a já jsem to moje video smazal. No a já jsem tam v tom videu, co on natáčel, tam jsem jakože to zahajoval a říkal co a jak, přitom on už dávno hrál, takže jsem říkal, co tam je za vojáky a on tam někoho ostřeloval, takže to trochu tam nedává smysl, tak když tak se na to video podívejte a doufám, že se vám bude líbit. Jinak jak říkám, tohleto video bude mít asi 30 minut, vůbec nevím, v kolik jsem začal tohleto video natáčet a kolik už mám asi odehrané. Typu tak možná 5 minut, možná míň. Takže tohleto video bude mít mezi, dejme tomu, 25 až 30 minutami. Sice asi teda moc neuvidíte z téhleté hry, protože přece jenom, dejme tomu, ta půl hodina ještě to moc neukáže, ale snad aspoň něco, snad uvidíte nějaké základní prvky z této hry. Tak jdeme dál ostřelovat. Tak, dejme tomu, to asi bude. Myslím, že já si jejich zbraně asi vzít nemůžu. Multiples around that central strip of land. We gotta play this out carefully. Nazdar. I'll call out your shots. Ready. No to vypadá. Take the belay that. Boats in our vicinity. No shot. God damn it. Yeah, I know. Let's wait him out. Vůbec nevím, o čem to mluví. Tam je ten člun. Aha. Co se stalo? Proč jsi tu zastavil? Čertov dvigatel zaglob. Jinak zase budem střílet rusáky. Už se mi zdá, že pomalu každou hru jdu proti rusákům. Snad už prostě nevím, přijde mi to pořád střílet rusáky v každé, skoro v každé hře to je. Samozřejmě ne v každé, ale prostě mi to přijde takové hrozné vypůr střílet. I když asi za nějaké činy by si to asi taky zasloužili, ale tím nechci říkat, že jo. Tak jdeme na to, tady máme první cíl z tady téhle skupiny. Tady ty listině zavazí, ty vole uhní. Další, tak co tam máme dál? Kom to mluvíš? Tady. To bylo snad do oka. Jinak já si tady počkám, protože tady se vždycky po chvilce ukáže tady takové červené kolečko, které ukazuje, kam půjde ta střela. Přesněji, takže vždycky budu třeba chvilku mířit a čekat, až se tam ukáže to kolečko. Na který ještě máme nějakou devítku s tlumičem. Ale hlavně se teda používá tady ta sniperovka. Stay low. Zatím ten začátek mě strašně
Strašně mě to teď připomíná tu misi v Call of Duty Modern Warfare. To mise, kdy se jde do Pripyatě, doufám, že si to pamatujete, protože to je super mise. Tak zatím mi to tady tak připomíná, pořád říká to samé, co tam říkal ten borec, za kterým jsem šel. Měli jsme tady i takový háv, kde jsme se schovávali, tak strašně mi to tak připomíná. No co chceš čekat jako, aby ho dělal rovnou. Tak ne, no, tak snad asi někdy příště. Stay low. Ты еще работаешь со своим скупщиком? Парни, мы из Сингапура. Ну да, только что с Багриновым парнем. Don't engage. Так а поком, аси, když на никого не видим, камо, поком бих аси стрелял. Jsou mi blbý nápady. Okay, let's move. Careful. Zase další člun, nebo co to slyším? Ano, tady je člun, další rusáci. Turn left. Tvoju mať, ty seriózno? Ej, pridurak, posmatri vokrug. Když jsem hrál, nevím, prvních 40 minut této hry, tak pořád tady prostě ti vojáci pískali, i když byli všichni mrtví, pořád tady prostě někdo pískal, mě by zajímalo, jestli si ten odstřelovac píská jako sám pro sebe, nebo co, strašně mě to lezlo na nervy. Pořád tady prostě někdo píská, takže jestli uslyšíte písko, tak nepískám já, ale to je v té hře. Myslíš, že si nás nevšimnou? Že si nás nevšimnou, jako... zajímavé. No a pokud si nás všimnou, tak budeme dělat jenom tady ožralé spací... spací pytle, to bylo v dědictví, budeme dělat ze sebe keře. No, myslím, že... No. Tak co tu máme dál, teď... Co tu je, nějaká jeskyně. Jinak musím říct, že ten CryEngine 3, to je prostě pastva pro oči, ta grafika je parádní. Ale jak říkám, v Crysis to vypadá samozřejmě ještě líp, ale i tohle je výborná práce. No jistě. No sakra. Takže máme tady dalekohled. To nám tady ukáže, kde jsou všude vojáci. Camp's right side is a no-go. Too much exposure in the water, we'd get shredded to pieces. Left, however, is a different story. I think we can thin them out if we play our cards right. Shoot on my command, we need to be very precise here. Deal. First things first, check the two on the sandbank fixing the boat. Take out the one by the engine first. Já, ty jako nestřílíš, nebo vysvětli mi, jak to jako je? Uno. Now take a second. Dos. Sniper in the highest house, he's number one priority. No to bude pěkná dálka, budu rád, když se trefím. Jako já mám mušku, tak o tom silně pochybuje, je tam. Eyes on left side. One guy circling that building like a vulture. Wait till he ducks behind the left wall. Počkej, koho mám zabít? A sakra. Tak to se mi moc nepovedlo, ale je mrtvý ten hlavní. Shoot that radio in the niche right side of the house. Should distract them. Co to bylo? Ho, ho, ho. No a teď nenápadně bum na bum a kabum. Get him now. No
No, to jsem to netrefil teda moc dobře. A je tam hetka. Ne, ne, no, skoro hetka. Kill confirmed. Fuck this shit. Oh. Vyplav nad hladinu, než ti dojde vzduch, no to snad jako není, to, to jako... Kde jsi? Tady jsi. Jesus. Come on, we need to disappear, they're gonna investigate. Už tady nějaký člun vidím na té minimapě. Leave it alone, we need to stay hidden. Этот старый кусок металлолома наконец упал с утёса. Teď by ho krásně trefil mezi oči. No teď ne. Ale jak se otáčel? No teď jo. Nebo do oka. No. Tak třeba příště. Jinak... Pravo dole můžete vidět jeho tep, který mě nesmírně štve u toho multiplayeru. A zase někdo píská. Který mě štve u toho multiplayeru, protože... Moment... Já to slyšel! Už něco slyšel? No, tvoje mínus. Holy... Termovizi asi nebudu používat, zkusím to. Tak ne, no. No, tak to by šlo taky. Teď vůbec nevím, kde jsem to byl, ano, teď je tady všichni povraždí, takže na mě nezbíde žádná práce, ne, přece jenom. Jedno bych mohl trefit, no možná dva, pokud bych měl štěstí. Jo, už jsem si vzpomněl, kde to jsem. Že mě to strašně štve ten tep u multiplayeru. Z toho důvodu, že on pak nemůže utíkat, a sakra. No dobře, zase jsem umřel. To snad, no, už je pár videí, kde jsem neumřel. Co to je jako? Jo, to jsme teprve tady zas. Jesus. Come on, we need to disappear. They're gonna investigate. Vím, že se mě to teďka povede, uvidíme, snad jo. Tak asi no. Nebo pokud tam střílí. Sakra, pokud střílí, proč po nich střílí? Co to sakra je? Tak to jsem asi zase trochu pokazil. Trochu víc, asi. No a jak říkám teda, u toho multiplayeru, on už pak, když už ho má, já nevím, 180 nebo kolik, tak už pak nemůže utíkat a to je problém, když ti nemůže utíkat, protože je strašně potom na raně. Střílej. Zase běží do prdele, sakra. Vylez, já si chci jenom trochu pohrát. Mě zajímalo, co tam nacvičoval. A sakra, no ty jsi tomu dal. No nazdar, tak to asi nepovede zase. Nebo možná jo. Super, kam jdeš jako? No správně, zastřel je. Ježiš, tam je sniper. Tak už ne. Tamhle se jeden schovává a... Sakra, co to tam střílíš, kámo? Sakra! Jak to? No dobře, dlouho jsem mířil, přiznávám se. Tak snad to teď bude lepší. Uvidíme, snad.
Teď si fakt musím dát pozor a musím se na to soustředit. Sakra, vyplavej nebo se utopíš. Ježíši Kriste. To je osel. To je idiot. Pro boha, to je vůl. Co už. O sakra. Čert, vražeský snajper! Ježíši Kriste, to snadné. To je blbec. Jesus. Come on, we need to disappear. They're gonna investigate. Možná nás zase zapomněli, jak... Jak, asi jo. Ti už asi nebudou dělat problémy. Tak teď se to musí prostě povést, jinak... Jinak asi budu muset stříhat. Já první musím zabít tohoto, protože... Bude asi rozumnější. No, bylo to rozumnější. Tak to se omlouvám za to, že jsem udělal takovou velkou chybu. Roger. No jistě zase já, co? Tak tam dáme C4. Okay, charges are set. Okay, let's move. We'll blow the charges when we got some distance. Myslím si, že to odpálí, jak budu v tom baráku, to by dopadlo. Tak pojď, pojď, pojď. A odpalíš to. Aha. Já se o ní postarám. A jak to teda vypadá s tou náloží? Asi nějak, že? Třeba později. Tyhle pořád tady někdo píská. To je tak hrozné. To tak štve. Zajímavé. Вот дерьмо. Вот дерьмо. To je zajímavé. Let them pass. Tak co teď jako? Jo. Proč nemůžu utíkat? Ale utíkej. Výborně, chlapče. No, no, nakonec to šlo i bez vyvraždění celého toho, nevím co to je, nějakého objektu, dejme tomu. Šlo to i bez toho. Into the water, quick. Mám po nás někdo šel. Zajímavé. To jsem se ani nevšiml. Co jako co tady? Já si jenom na posvícení, tak... tak to se hodí. Počkej kámo, já si přebiju. Dám si... No, seber munici. Tak výborně. Tak jdeme. Nedajte mu uti! Obyšíte městnost! Hold it. За мной! Hold your fire. Let's wait. Не стой! Вперёд! Un momento. Počkej, počkej. Fuj, už jsem se lekl, že jsem to zase netrefil. Naštěstí. Contact. Let's take them same time. Tango's down, advancing.
Zatím to tak pomásle až na ty dvě. Až na ty dvě smrti tedy bez problémů. Doufám, že už mě žádná smrt nečeká. A už by mě zajímalo, jak je to video dlouhé, protože jak říkám, ta půl hodina bohatě stačí. Ale ještě to půl hodina není nejspíš. Takže ještě chvilku budeme pokračovat. Multiple tangos beneath us. We need to shift their attention before moving. I got eyes on the truck. Oh, boy, I'm gonna have to quite a racket. Go for it. Pekná. Прижми его. Когда же кончится это дерьмо? Velice pěkná. Вот дерьмо. Черт, наверное, с усталости. Исчез из видимости. Еще негде пред нами. Don't engage him. No, kdyby нам пред нами. Откуда я? Не спи за нами, але ще тер někdo je. Обыщите местность. Take the shot. Já bych se o ně postaral jinak. Přesně tak. Přesně tak. Good kill. On the move. Díky, díky. No, sakra. Ty vole, 651 metrů, to si děláš srandu. Ne, musím si počkat na... No, tady to je. Jooo... A čo myš? Nádo bylo půl litra zachvatit. No, těch tam teda je. Těch je teda dost. Tak co teď? Já jako nevím, co teď mám přesně úplně udělat. Tady prostě všude někdo je, to nemá cenu, ser na to, jdem do hospody. Hlavně když si tady pořád musí někdo pískat. Jako mám sejmout, pane bože. Pro boha, těch tu jedem na pivo, ne, to dobře. Tady je jeden, tam je druhý, tam je čtvrtý, tam je desátý. To mám jít jako až k ním? Když to tak vypadá. Je ten můj kolega. Oh man. To nedopadne dobře. Co to byl za šum? Toto nedopadne dobře. Nikoho ne. Nádo bylo půl litra zachvatit. Já mít asi k té zajištěné oblasti. Ježíši Kriste, to mě tady minule nečekalo takový. Mně se tam moc nechce se mi moc umírat. No, tak asi budu muset, no. Tady půjdu hezky křovým. Tady bude ale klíšťat. No. Ale jeho to asi netrápí. Protože sám je keř, takže vlastně na ně nic nepůjde. Ježiši Kriste, tak co teď, kámo? Ježiši Kriste, proč si tady furt někdo píská, to je tak... No nic, zkusím to. Zkusím. Ono to možná půjde. Jo, takhle, tohle mám asi udělat, že? Vražeský snajper! Tak asi ne, no.
Tak jasné, že už o nás ví. Rikož jsem to zase pokazil. Tak je tady aspoň vyvraždím. Nedělá mi to žádnou radost. Ještě, že aspoň ten už se pohybuje. Tady máš jednu do nosu. Tak. O, neutíkej přede mnou, já tě nekousnu. No do prdele, to bych nechtěl. Tak ještě jeden. Tam krásně trčela hlava, ale už mu netrčí. Sakra vedle. No dělej, pojď. Jevale, to... Když má tak velký tep, tak prostě se mu to strašně to hledí, nebo jak se tomu říká. Nebo nevím, jak se tomu teď říká, tak se mu to strašně tak klepe. No a prostě špatně se s tím míří. Okay, Cole, this is my stop. I'll back up Keller and his men. You secure a good position on the church's bell tower. Good luck. Díky. Tak, budem k té zvonici a asi bych to ukončil. Uvidíme, co nás tam bude čekat, a sakra. Tak, půjdeme aspoň takhle. Uvidíme tady zdejší, ty vole. Co si ti tam uniká, nevím, asi se mě to jenom zdá. Pojď, utíkej, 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 než nás uvidí. Výborně, chlapče, výborně. Ty vole, že to je pavouk. Mě nebylo příjemné, taková velká svíně. Ale tak přece jenom tady nejsme někde ve Skyrimu, nebo nevím, v jiných hrách. Tady jsme někde v džungli a no, tady jsou taky pěkně velcí pavouci, to se musí nechat. O, sakra. Jakože, asi to bude takhle. Šel bych do nich i jinak, jo, tak to byla parádní. Ještě co tam udělal kotrmelec, no mohl by, asi ho neudělal. Tak aspoň parakotoul. Tak. Kde máme kostel? Tady je nějaký kostel. No hovno to vidím, ti řeknu. Pěkno. Reach the church, proceeding to the bell tower. Okay. Won't hurt to swing a couple of Hail Marys our way while you're at it. That radar site seems to be heavily guarded. I'll see what I can do. Anderson out. Tak, co nás tady bude asi čekat? To by mě zajímalo, kde je ta mrtvola. Asi snad nespadla, určitě nespadla. In position, set with a 50 cal. To mě zajímalo, kam se teda poděla. Asi se vypařila někde do atmosféry. Roger, I see you. Cover or advance up the hill. Cortez and Nichols, you're on me. Diaz, you're on lookout. Rest of you. Budu asi se mnou, co? No i když, tak jedna provizorní střela, tak to asi nikdy neuškodí, že? Tady máme nějaké. No asi zastřelí tohohle, že? No jistě tohohle. A je tam? No dobře, tohleto video bude mít asi víc než půl hodiny. No tože? Co tady musíme postarat o tady tyto... A sakra, dobrý. O tady tyto darebáky. Tak kam to poletí? O, krása. Uf,
Fuch, myslím si, že se netrefím, ale to si myslím pokaždé, když střílím. Takže to může být v klidu. Anderson status. Clear to proceed. Nevím, jak se zpozorovat. Dobrý plán, dobrý plán. Nebo spíš dobrý úkol. Ty vole. Jedeš? Zase jenom já, abych se nehýbal. Doufám, že já jsem Anderson. No ano, asi jsem, že? Zas to říkají jenom mě, kdybych byl, já byl nějaký potížista, sice jsem už dvakrát umřel mojí chybou, ale zase za to všechno můžu já. Tak pojď. Tango down. Je to tam. Teď jsi na řadě ty. No tak ne, no. A sakra, jsem zase posral, dobrý. To asi zastřelili kvůli mě, anebo možná, no doufám, že ten byl sem, nebyl se mnou, ale asi byl, anebo možná ne. Sakra, no do ruky to by asi nezabilo. Počkej, musím čekat na kolečko. Pěkný headshot, díky, díky. I have no visual on your six behind the buildings. Roger that. Ready to link up. Over. Cole, I'm heading to them. Keep me covered. Diaz, I got two tangos in your AL. First on the platform closer to you, second on the footbridge. That one's mine. Got it. Počkej si na kolečko. Už je tam. A máš po čepici. Tak ještě by tady měl být jeden na odstřel, toho jak si nevidím, ne, ten asi nebude můj. Tak doufám, že to už je všechno, kluci, co myslíte? Ještě tamhle, kde si jsou. A to jsem pěkně prostřelil. Dobře, já. To jako... What? Nechtěl bych. A dozada půjde. Možná to dozad nebylo. Ale někam jsem ho přece jenom trefil. Pěkně se provrtala. Děkuju, děkuju, pivo se hodí. Jejda, tak... Ježíši Kriste, to je ostřelování. Sakra. No, vůbec ti to k ničemu nebylo. Solid copy, I got your six. Engaging. Momentík, ještě se postaram o tohle a máte volno, kluci. Tak, ti na mě vystrčí palici, tady. A potom ještě tamhle by měl být jeden, ne, už asi ne. Už jsou něj postarali. Uploading our virus into their system shouldn't be a problem. Intel suggests most of the gear is post-Soviet in origin. Roger. Target reached. Uploading the virus now. Dobře, doufám, že už mě fakt nic těžšího nebude čekat, protože myslím, že tohle už je docela dost dlouhé video a že už by to stačilo. Uvidíme. Я готов спорить. Если он попадет к телохранителю босса, то ему придется опять отмывать стены. We need to relay this data to JSON. We'll keep you posted. Anderson, go.
Tak, teď se mi to nějak seklo, doufám, že mě to nespadne. Zajímavé. Tak, dokončili jsme první misi a tímto bych se s vámi rozloučil. 35 minut. Really? Tak dobrý. Takže na střední obtížnost, no dejme tomu, celkem tichých zabití 2, no. Tady si můžete celko 84%, no já jsem chtěl jít na 100, ale tak lepší než nic, že jo. Tak, já bych se s vámi rozloučil, doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, zanechte mi prosím odběr, za ten bych byl strašně moc rád. Lajkněte ho, zanechte komentář, pokud se vám nelíbilo, zanechte komentář, co je třeba zlepšit. A teda dejte dislike, ale to mi fakt, ale fakt trhá srdce. Tak, pokud byste měli nějaký nápad, jaké hry bych měl natáčet, klidně napište. Pokud byste měli zájem hrát u této hry ten multiplayer se mnou, napište taky do komentářů, vůbec nejsem proti. A snad u dalšího videa se s vámi rád uslyším, nebo uvidím, nebo tak nějak to určitě bude. Zatím se mějte, naschle.